v roce 15. dělené místo, 6 získaných bodíků. Zúčastnili se dohromady 4 závodů, nejlépe 16,80, malý přílepy, Chyňala, fotbalové hřiště. Na koši Zbyněk Karas, Gejza, ale to si necháme až potom. Připravuje se dráha číslo 1. Holávka odchází na startovní čáru. Závodnice na místech, vypravte se. Pozor! V parání děvčat ze Sloupu, taky se patřičně radují. 18,94, 18,94 na levém, 18,90 na pravém. Zapisujeme 18,94 pro Holáčka, jdeme na číslo 2, kde je